Okej, pojď. Pozvlášť ty stavy, keď si mladý alebo starý, nič nevadí, v kuse valím, mám uvarím, že sa stavím, nezastavím, iba kalím, mňa to baví, keď som chorý, keď som zdravý, hned zo školy, hned zro... Takže čus lidi, já jsem Kino Kuber, tady se vrát. Jara. A je to zároveň informačka a tohle můj další člen mýho kanálu, tak se představ. Čau, já jsem Kuba. A no, jo, chtěl bych vám moc poděkovat za takový ohlas, že to mělo. Nějakých 15 lajků to video s komentářkama. Docela rychlý. Taky bych chtěl poděkovat za 35 odběratelů. A jestli mohli jste si všimnout, že tady všichni dementi za náma běhají. To jsou naši největší fanoušci. No a jinak, kdybyste si chtěli kam jdem, tak jdeme do metra. To je taky málo. Taková rychlá informačka. Jo, rychlá informačka. Rychlo info. Přesně. Takže... Takže jsem borec. Jo, a ještě budeme natáčet hry, budeme to natáčet. Třeba Minecraft nebo Kapsa. Budeme. Kuba? Třeba budeme já, Jara, budeme třeba natáčet Minecraft, League of Legends. A nebo natočíme Ask Matěj. Budeme natáčet Team Fortress. Třeba Just Go. Prostě co nám budete psát do komentářů, jestli co budete chtít, nebo můžete napsat na Facebook. Natočte erotické hry na superhry.cz. To nebylo, že nám asi nevšimnete. Jeho neposlouchejte, je to mentálně pozitivní. Tak jdeme ze školy. Já to děvče zpívám na hodinu. Žižko, myslím, že to nikomu nezajímá. No a... Takže čau lidi, my jdeme právě ze školy. Žužu Olivera. Tak tohle asi už bude všechno, ne? No. Žužu Olivera. Ne, ještě ne. Já, takže... ještě můžete to, asi uděláme nějakou facebookovou stránku. Jak to pojmenujete, procházíte školy? No, facebookovou stránka Lukino, tady je Lukino Kino Kuberka. Lukino Kuber se to bude jmenovat. Mikino. A nebo se to bude jmenovat Ask Matěj. Když tak to dáme do popisku. Do popisku bude... Do popisku to video, jak tam dáte odkaz na Ask Matěj. A v popisku bude stránka na... Na ty super hry, ty erotické. Bude stránka na ty... Na ty erotické stránky. A když tak asi uděláme... Na tu facebookovou stránku. Když tak asi uděláme strápo a tam dáme nějaký hry a tam budete moc volit. To taky jo, jasně, to je taky no, dobrý. Nebo taky tam dáte odkaz na Ask Matěj. Říkám, to nebyla všichni a brýlích, tak toho se nevšímejte. A Ask Matěj. To je nějaký skurvenej zvuk. Ale už to asi pro jistotu ukončíme. Ale houby, jako to jste šli ze školy. Napište do komentářů, jestli chcete, abych byl v dalších videích, nebo jestli chcete vidět Ask Matěj. Neposlouchej to, takže já bych se s vámi rozloučil a zatím čau.